Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 7, plný trojuhelník. Začínáme prvním cvičením. Vy si čtete zadání. Děkuji, přečetli jste, počítej a napiš. Počítat budete příklady na sčítání, očítání a tady je to namíchané. Já si myslím, že většina z vás už to umí pěkně z z hlavy, ale kdyby náhodou, tak pomoc. Pomoci vám může číselná osa. 5 plus 2. Když přičítáme, tak se pohybujeme doprava po číselné ose. Rovná se 7. 4, když je tam něco s nulou, tak zůstáváme na místě plus 0, takže plus 4 plus 0 rovná se 4 a pozor, odčítání, když ubíráme, tak se pohybujeme doleva, tady minus 6 rovná se 1, takže co tady máme ještě, 7 minus 1, 2, 3 rovná se 4, 3, Plus 4, takže doprava 1, 2, 3, 4 rovná se 7. Tak, to byla ukázka pomoci číselné osi, a teď mě napadá, že byste si mohli pomoci i do počítadle. Takže dva příklady: 3 plus 4 a třeba 7 minus 4. Tak, když sčítáme, tak od nuly klademe za sebe 3 a 4. Matýsek nám potom ukáže, kolik to je rovná se 7. Tak. A teďka to připravíme na druhý příklad. 7, takže teďka musím odzadu, jako kdybych škrtal kolečka, Uberu 4 a tady ta mezera je výsledek. 7 minus 4 rovná se 3. No a teďka vidím, že je to vlastně k oběma příkladům stejné znázornění, takže já, když budu mít tohle znázornění, tak k němu můžu vytvořit jeden příklad na sčítání. 3 plus 4 rovná se 7 a vlastně tím znázorněním vyjádřím ještě příklad na odčítání. 7 minus 4 rovná se 3. Tak nad tím trochu zauvažujte, ale vrátíme se do cvičení a já si myslím, že tohle cvičení už nyní zvládnete buď z paměti nebo za pomocí osy nebo do počítadla úplně sami. Přerušte si video a za chvíli se sejdeme a řekneme si výsledky a porovnáme řešení. Tak já si myslím, že hotovo. Takže říkám příklady a vydiktujte výsledky. 3 plus 4 rovná se 7. 1 plus 1 rovná se 2. 4 plus 0 rovná se 4. 7 minus 3 rovná se 4. 5 minus 5 rovná se 0, 7 minus 7 rovná se. Znovu 0, 5 plus 2 rovná se. 7, 7 minus 0 rovná se. 7, 2 plus 3 rovná se. 5, 1 minus 0 rovná se. 1, 6 plus 1 rovná se. 7. 7 minus 6 rovná se 1. Tak, snad jsme nikde neudělali chybu. Tak, tohleto, tady byly ty 0, 7, 7, 5 a tady takhle. Tak já si myslím, jo, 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 máme to stejně. Tak jsme se na to podívali, máme to dobře. No, tak co, co můžeme o sobě říct? Že umíme sčítat a očítat do sedmi.